Dobrý večer, dámy a pánové. Jsem nucen vás přenést z toho báječného období dětství plného úsměvu a vrátit vás do reality o několik desetiletí dále, do období seniorů. Takže dovolte mi, abych ty z vás, kteří jste v tomto sále a jste starší 65 let, pozdravil svým obvyklým milí kolegové. A já jsem přesvědčen, že alespoň některým z nich se stalo to, co se stalo také mně, to je, že zhoda náhod měnila průběh jejich životu. Já jsem chtěl být jaderný fyzik, ale doba tomu nepřála. A tak jsem vystudoval medicínu. A čím více mne přitahovalo období vědeckého poznávání, tím více se mi vzdalovalo to období, které jsem miloval předtím. Můj přirozený vztah k umění. A tady musím přiznat, že možná na tom svůj podíl měl i můj vzor. Byl to francouzský lékař, byl to propagátor experimentální medicíny a fyziologie, byl to Claude Bernard. Toho vidíte právě na obrázku, jak diskutuje se svými kolegy o výsledku daného pozorování. Je to doba před více než 150 lety. A já jsem se pokusil ho vlastně následovat. A tak jsem před více než 30 lety vycestoval za svými kolegy do Magdeburku a působil jsem tam nějakou dobu na tamnější univerzitě. Také jsme diskutovali, a to především o mozkovém poškození. A tak vlastně se naplňoval můj osud. Moje aktivní období trvalo 45 let. Nejdříve jsem působil jako pedagog na Karlově univerzitě a to bylo 20 let. Následovalo 15 let, co jako vědecký pracovník jsem působil v Akademii věd. A nakonec to bylo posledních 10 let v psychiatrickém centru. Ale ne, jak si možná někteří z vás myslíte, co by pacient, ale jako náměstek ředitele pro vědu a výzkum. A bylo to to nejlepší období mého života. Rád vzpomínám na těch 10 let na konci té aktivní periody s tím, že to bylo období nesmírně časově náročné, plné odpovědnosti, ale nutno přiznat, že bylo to také období, které nedovolovalo nějakým větším způsobem se zabývat tím, co bylo mně blízké, to jest umění, hlavně tím výtvarným. Ale přeci jenom na konci toho období jsem cítil být přitahován obdobím v historii, obdobím, které bylo mému srdci nejbližší, dobou Rudolfa II., císaře, milovníka umění a také člověka, kterého nezdravá sňatková politika Habsburků málem připravila o rozum. A tak začíná moje nová etapa životní, kdy se stávám seniorem a seniorem, který píše Wikipedii. A vlastně to vše způsobila moje dcera Klára. Ona totiž si povšimla před nějakou dobou, že již tak často necestuji. A tak mi jednou řekla, hele, tati, nechceš zkusit něco jiného? Já jsem si přečetla v knihovně na Lužinách, že začíná nový program, a to v ústřední budově Městské knihovny v Praze na Mariánském náměstí. A to program Seniori píší Wikipedii. Nechceš to zkusit? No, neváhal jsem. Já své dceři neodporuji a tak jsem tam šel. A byla to také zvědavost, protože jsem chtěl zjistit, co tento nový program, který právě začal, může nabídnout člověku, který aktivní část svého života prožil v jakémsi dilematu mezi službou vědě a láskou k umění. A
Tak na podzim roku 2014 jsem absolvoval prvních 6 lekcí v kurzu pro začátečníky. A na jejich konci vznikl článek, který měl příznačný název Andreas Vesalius. No kdo to byl? Byl to vlámský lékař z konce 16. století, který byl vlastně lékařem králů, ale také současně králem lékařů. A tady právě vidíte v tom pravém horním rohu rytinu s jeho podobiznou, protože byl to skvělý anatom, tak vidíte i vlastně část lidského těla. A já jsem si vlastně uvědomil, že to byl geniální člověk, vzhledem k tomu, že napsal úžasnou knihu, vlastně 7 knih. De humani corporis fabrica libri sette. A tato kniha se stala vlastně ještě po několik dalších generací základní učebnicí nejenom pro anatomy, ale také především pro lékaře. A já jsem v ní našel ještě jedno potěšení. Ta kniha, respektive těch 7 knih, je provázeno téměř 300 úžasnými rytinami, které ilustrují jednotlivé části lidského těla. A tyto rytiny vznikly v dílně benátského malíře a rytce Jana van Kalkar. No, možná, že se zeptáte, a co za to? A já musím říct, že jsem se odměnil sám dobrým pocitem. A to proto, že práce pro Wikipedii není honorovaná. Ale přesto jsem se rozhodl vstoupit do toho dobrovolnického proudu a v podstatě nabídnout širší veřejnosti, ať už té mladší nebo té starší, určité informace, které by byly blízké a které jsem si dále ještě doplňoval. A tak se stalo, že na začátku roku 2015 jsem přišel do kurzu pro pokročilé a tam jsem začal pracovat na dalším článku, který jsem přepracoval vzhledem k omezené rozsahu toho článku původního. Byl to článek, který byl inspirován v té době probíhající výstavou v Klamglosově paláci v Praze a byl věnován významnému italskému grafikovi 18. století Giovanni Battista Piranesi. Vidíte ho v pravém rohu. A vlastně osobou, která za to zodpovídala, kurátorkou výstavy, byla paní Blanka Kubíková z Národní galerie. A já, když jsem ten článek dokončil, tak jsem našel odvahu se na ní obrátit s prosbou, zda by mi ho neskontrolovala, neopřipomínkovala. A ona byla tak laskavá, že to učinila a současně mi uvedla několik podnětů, které jsem do toho článku dodatečně doplnil. Takže já mám téměř jistotu, že ten článek je více než dobrý. Ale přeci jenom si myslím, právě z tohoto důvodu, že některá kritika, vztahující se na jednotlivé články ve Wikipedii, není zcela opodstatněná. A pokud někdo chybu na Wikipedii zjistí, není nic jednoduššího, než ji opravit. Je to otázka 1-2 minut. Což u psaných encyklopedii není možné. Tam je nutno čekat na reedici daného dílu. Já jsem zjistil, že vlastně ten problém nějak nemá vnitřní strukturu. A tak jsem se rozhodl nalézt nějaké nosné téma. No a to nosné téma bylo zase to téma, které mě už dlouhodobě přitahovalo. Byla to Rudolfínská Praha. A tak vznikl článek, který nese název Dvorní malíři Rudolfínské Prahy. Na tomto článku jsem pracoval déle než rok a myslím si, že kdyby nebylo lektora těch kurzů pana Vojtěcha Veselého, který je tady mezi námi přítomen, tak já bych asi ten článek nebyl schopen dokončit. Navíc on mi poskytl další informace, jak zjednodušit přístup k těm jednotlivým dílčím článkům, které se vztahují k těm dvorním malířům. Takže
vzniklo vlastně díličko, které vzniklo vlastně na podkladě určité spolupráce. A já jsem v tomto díle vlastně pokračoval až do současnosti, to je, já již píši Wikipedii déle než 3 roky, s tím, že často se i vydávám za některými informacemi, a to nejenom po naší republice, ale také do zahraničí. Příkladem může být článek, který jsem věnoval Jakobu Seisteneggerovi, malíři celofigurálních postav, především císařů, králů, ale také české a moravské šlechty. Zjistil jsem, že tento malíř zemřel v roce 1567 v Linci, ale nedohledal jsem, kde se nachází jeho hrob. A tak jsem se do Lince vydal. A zjistil jsem, že ani průvodkyně, ale dokonce ani informační centrum v Linci mi nemůže poskytnout uspokojivou odpověď. Ale byl jsem mile překvapen, že to infocentrum ten můj dotaz takzvaně nezhodilo pod stůl, ale obrátilo se na místní magistrát a odtud mi za několik dnů odpověděla paní doktorka Dauer, že hrob Jakoba Seisteneggera již neexistuje, byl zrušen v souvislosti se zrušením tamnějšího hřbitova při místní nemocnici a že se přibližně nacházel v místě dnešního Taubenmarktu. Takže úžasná spolupráce. A něco podobného jsem ještě zažil jednou, vlastně letos v létě, když jsem dokončil článek, který byl věnován Hansi Montovi, umělci, který působil na dvoře Rudolfa II. A byl to kreslíř a také byl to významný plastikář, sochař a umělec, který připravil pro Rudolfovu kunstkomoru řadu drobných plastik. Ty plastiky bohužel po smrti císařově si z části odvezli Habsburkové do Vídně a z části odvezli švédská vojska na pokyn královny Kristýny do Stockholmu v rámci takzvané loupeže století. A tak na našem území vlastně je tak málo děl, že by se dala spočítat na prstech jedné ruky, která vyšla z dílny tohoto sochaře a kreslíře. A k mému překvapení na své cestě za poznáním jsem zjistil, že v zámku v Bučovicích v císařském sále existují 4 lunety, které jsou vyzdobeny vlastně plastikami či vysokým reliefem, chcete-li, právě zhotoveným tímto sochařem. Takže kdybych se v rámci takzvaných cest, které já označuji cesty za poznáním, nedostal na tento zámek, asi by se tato informace v tom článku už neobjevila. Takže jen už jenom krátkou poznámku, protože čas, jak se říká, rychle běží. Ona zase má dcera stála u další změny v mém životě. Po 9 letech mého působení, co by člověk na odpočinku, jsem dostal od ní podnět, informaci, abych uvážil, zda nechci být kustodem v některých sbírkách, protože v současnosti je o kustody zájem. Když jsem se podíval na internet, tak jsem zjistil, že skutečně i například Lobkovicové mají zájem o kustoda pro své sbírky na Pražském hradě. Neváhal jsem. A věděl jsem proč, protože tam jsou úžasné sbírky obrazů v těch prvních 2 sálech a setkávám se tam téměř s intimní důvěrností s obrazy, o kterých jsem psal, právě obrazy Jakoba Seisteneggera a nebo obrazy, o kterých hodlám psát v rámci třeba prací Martino Rotty. A tak vlastně tady vidíte vlastně člověka, který mě provází těmi 3 roky, člověka, který za dobu jen posledního roku, tedy roku 2016, vyškolil 111 seniorů wikipedistů. A když si představíme, že skutečně aktivních wikipedistů je jen 2000, tak stojí za to tuto úsilí pana Vojtěcha Veselého ocenit.
A co říci ještě jako dodatek? Je to obdivuhodné a kdyby jich bylo jenom 11, tak musím říct si Pán Bůh zaplat. A musím si uvědomit, že je to dobrovolné, nehonorované a povzbuzující. Takže děkuji jemu i vám za vaši milou pozornost.